Zdravím všechny, mé jméno je Maribum a dneska si zahrajeme po jednom dnu zase Five Nights at Freddy's. Tady tato hra měla v minulém díle velký úspěch, proto jsem se rozhodl, že natočím třetí díl. Ok, já jsem omylem zmáčkl Enter, takže budu kecat tady s tím. U minulého dílu bylo ale hodně zhlédnutí, 14, víc než v minulém díle a bylo tam určitě přes jeden like aspoň, tak potom jsem se rozhodl, že proč ne natočit i třetí díl. Takže jsme teda už v té hře a jsme udělali, jo, asi jsme to zavěsili. Ok, Bonnie má už hned cestu k nám. Takže připrav se na Ondro na hezký jumpscare. Ano, nebudeme se moc stydět. Já jsem se tak lekl. Ok, hned jde k nám, takže musíme mít už lovně zavřený dveře. Rozum zavětý. A nekaj, prostě Spring Bonnie a Čau Bonnie, a já pé, čau Bonnie, a on brá. A on je u nás. Okej. Druhá noc znova ohlídání. Bonnieho, si se mnou hrajen. Bonnie, prosím, už jdi k mým dveřím, jo. Já tě mám moc rád, ale zase ten bonbon tady. Okej. 72%, 71% not. Prosím. Okej. Dáváme to. Zatím to dáváme. Ale nevím, jak to ještě může dopadnout. Jo. Teďka jsem měl 3 amky. Já vím, je to hustý, ale musíme se s tím nějak se jako smířit. On je u nás. Ne. Okej, zatím to teda zvládáme. Plán 1. Bonnie za dveřma má, Chica vylízá, Foxy nic nedělá, Freddy stojí, Ender Skeleton taky stojí. Dobré. Jako, bude to zajímavé, protože jestli by se to dali, tak bych byl úplně nadšený. Paníčko, musím hlát. Přestaň mi se na mě dívat, olele. Ok, Bonnie je za dveřma. Proto prosím neotevírej. Jde dveřem. Boníčka porod na svém místě, jako vždycky. Ano, musím usoudit, že to je velice moc zlé. Jako 41 v druhé noci, jako, musím říct, hustý, jako, že dobrý. Jedna druhá amka na noc druhá. Tím se nám daří, čau kamery, 3 kamery tady máme. OK. Zatím to. OK.
Kde je Bonnie? Bonnie je tady, zavřím. Teda otevři, Bonnie pryč, otevři. Je teda zatím to zvládáme. Jako nechci to zakřiknout. Takže to stačí zakřiknout tady po nás. To nedáme už, to je jasný. Máme 3 hodiny ráno, Ondro, my to dáme. Jo, zatím to jako nedáváme velice moc. Oh no. Se velice bojím, to otevři. OK. Zatím se nám to moc velice daří, ale nechci to moc zakřiknout, protože přece ví to, co se stane. Jo, ježiši, to je ten, já jsem se tak lekl, to je ten easter egg, jestli ho neznáte, tak to je ten easter egg, blečící děti. Určitě, jestli ho neznáte, doporučuji se na něj podívat, protože... Když mi dochází elektřina, aha. Konec. Ne. Din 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 din. Ne. OK, konec. Zase game over. Jako minule. Znova game over, zase. Moje oči, moje zuby. Ne. Tak jo. Tak jo. Tak to jdem zkusit znova. Doufám, že se nám to už povedem, protože jestli ne, tak budu velice moc smutný. Budu moc smutný. Takže jdem na to. OK, ti dám teda všichni stoj. Bonnie, cesta hned k nám. Ano, Bonnie, cesta hned k nám, hustý. Jo, zatím se nám daří, jo. Jako nedám nic jako proti tomu, že by se nám nedařilo.
jak jsem to vychytal, ne? Teď je přesně za dveřmama. Hlavně teďka neotevírejte a nedívejte se na kamery. Jede vám to moc zbytečně energiem. A i teď nám to jede moc zbytečně energiem. Ano, jako zatím se nám to jako z poloviny se nám zatím daří, jako nemůžu usoudit, že by se nám nedařilo. Ale jo, první amka, dobrý, jako 72% baterie. O, srdíčko. OK, pan Bonnie, co tady pepsina? Tady leží pepsina, tady si někdo nechal pepsinu. Hustý, tady si můžete všimnout ležící pepsinu, já vám ji tady za kroužku myší. Jako moc dobrý to už není. Čika, bzum, zum, zum. OK, hledáme Bonnieho. Bonnie je za našima dveřmama. Zatím to tak vypadá, že naš zemá se. Haló, Čika, prosím. Dobré, otevřu dveře rychle. Už jsme. Bonnie, proč je pořád Bonnie za našema dveřmama? Ojoj, Čika. Jsem si vůbec nevšiml. Ok, Bonnie, otevřít. Co? Mně se zdalo, že to bylo křoplí, ne? Ta kamera, ok, ale si má možná viděný. Ok, zatím to jako moc zvládáme. Číko, prosím, odejdi. Prosím, velice. Prosím. OK, zatím se nám velice nedaří, protože máme třetí amku. Olele. Já jsem si... Jo, ten kulišák je přesně za našima dveřmama. Takže bacha na něj. Kulišák, zum, nech nás prosím na pokoji. My tím nic neuděláme. No, se nám zase nepovedem. Proč zrovna druhá noc? Už máme jako veliký pokrok, jako. Zase neúspěšná noc. Prosím, jo, otevři. 4%, to je Easter egg, 3%. Jedno procento, čtvrtá, znova na čtvrtý, ne, se zaseknu.
Konec, jak jsem to zase říkal. Škoda, znova druhá noc neúspěšná. Takže se na toto video vlastně nemusíte ani dívat. No. OK, konec jumpscare. Konec, zase moje oči, moje zuby. A game over. Škoda, škoda, převliká, škoda. Ale jestli se vám video líbilo, můžete dát like či odběr a u dalšího čtvrtého dílu a u dalšího dílu zas pak.